Čau, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa ze hry Nebulus. Dnes budeme hrát FAA, což znamená, že budeme sami a ne v týmu. Tak snad se nám bude dařit. Hned ten poprvé tady vír, no tohle je hodně dobrý. Zatím. Tak dobrý lak. To se tady teď stává na Nebulusu strašně často, tenhle lak. Takže to je hodně to. Dneska bych asi možná ještě natočím Agar. Ale uvidím, není to zase tak jistý. Chtěl jsem ještě natočit s kámošem, ale nebral mi to, takže to asi nepůjde. Takhle. Jo, a v hlavě hodně vidíte, kolik mám. To už asi víte. Teď se mě to snět ani nevím co, protože jsem nekoukal. Jo, tohle. Tady žeru. Už jsme čtvrtý. Tamhle nahoře je top 5 a my jsme čtvrtý. Tak snad budeme první, to je dneska můj hlavní cíl. Ne! Kdybych tam projel vlastně tu menší, tak by byl náranej, pokud by se nespojil rychle. Pojď, si vezmu. To si vezmu. No, tak zkusíme to znovu, no, to se nedá nic dělat. Jo. Aspoň něco. Tady se neobjevil vír, já jsem myslel, že jsem ho tady viděl. Tady tohle najdem pěkně do rohu. Tady týpka. No tak! To ne. To fakt ne. Čemu? Tady nahoře jsem viděl, že týpek se odpojil, ale je to druhým směrem, takže snad tu nikdo nejel. Protože když se odpojíte, tak tady po vás zůstane jako... Zase ten lak. Ale dobrý, že u toho laku se alespoň hraje. Ten se vystřelí. Jsem věděl. Tak alespoň jsme přežili, no, to nebyl nejlepší tah úplně. To si na země děláš srandu. Tady jsou vidět ty moje skilly, no. To je fakt. Tak zatím nic moc, kromě první hry, jako. První hra se vydařila a jinak jako takový obyč. Takový nic, no. Já jsem fakt... Dík. Já se to chci spojit, jenom že nemůžu jet naproti. Musím říct ten portál ještě. To tak nejde. Tohohle v The Boss, toho si zapíšu za uši, ten prostě jednou umře. Kdyby měl 20 a já měl třeba 5000, tak jdu po něm. To je fakt strašný svět. Já jsem takovej. Ale takovej. Ale je pravda, že v Agaru je o hodně větší rozstřel.
Je možný, že to Agario, co natočím, bude zrovna, že to video, co natočím, bude zrovna Agario. Nevím. A nebo ještě jeden díl nebo 8. Jo. A tady je. Já se chci spojit. Nebo to mi jde tamhle. Tak já myslím, že by to byl konec, já natočím ještě asi jedno video. Tak čau.